Když se dnes zeptáte zájemců o domovní čistírnu odpadních vod, kterou vlastnost by na ní upřednostnili, tak většina hned a bez rozmyšlení řekne: hlavně, aby byla levná. A po chvilce dodá: abych se o ní nemusel starat. A někteří ještě po delší odmlce dodají: no a bylo by dobré, kdyby i fungovala. To je dobrá zpráva. Jednu takovou máme, nejlevnější funkční čistírnu odpadních vod a jmenuje se AS Variocomp 5K. Což je velmi jednoduché prohlásit, ale pak, pokud se přitom nechcete dopustit nějakého faulu, jako je to, že ve zveřejněné ceně chybí zakalkulovaný nástavec a poklop, nebo že k čistírně potřebujete ještě nějakou nádrž a tak dále, tak to není úplně jednoduché zadání. A aby takové prohlášení bylo pravdivé, je nutné mít zkušenosti z praxe okořeněné nějakým tím geniálním nápadem. Někdy se tomu také říká chytré řešení. Takže ze zkušeností a z analýzy problémů stávajících čistíren nám mimo jiné vyplynulo: nelze spolehlivě řídit čistírnu odpadních vod nastavením rozdělení vzduchu ručními ventily. V Rakousku a Německu už na to přišli před více než 10 lety. Kal v dosazováku bude vždy flotovat a je nutné zabezpečit jeho aktivní odstraňování. V praxi se čistírny chovají mírně jinak než na zkušebně a jsou vystaveny většímu nebezpečí, co se týká vytrávení nátokem nějakých nežádoucích látek. Takže analýzu bychom měli. No a teď ještě to chytré řešení. Takže jak funguje AS Variocomp 5K? Odpadní voda natéká do kalové usazovací části, která je uzavřena zápachovou uzávěrkou a odvětrána přívodním potrubím a nemůže tak dojít k úniku zápachu. V této části dojde k egalizaci, to je, pokud se ve vodě vyskytnou nějaké pro biologické procesy nevhodné látky, jako dezinfekční prostředky a podobně, naředí se a biologický proces ovlivní podstatně méně, než kdyby natékali přímo do biologické části. Po odloučení nerozpuštěných látek voda natéká do aktivační části, kde se voda čistí díky mikroorganismům aglomerovaným do vloček. Vločky se pak z vody oddělí v dosazovací části čistírny a vrací zpět do aktivace. Tak to je osvědčené klasické uspořádání. A v čem spočívá to chytré řešení? V distribuci vzduchu. Vzduch, který je přiváděn přímo z dmychadla a aplikován aeračním elementem, vnáší do vody kyslík, který potřebují mikroorganismy, ale zároveň vykonává hned několik dalších funkcí. Díky němu dochází k odtahu vratného kalu z dosazovací nádrže a díky němu funguje i mamutka na odtoku, a to vše bez problematické regulace. Mamutka na odtoku má pak opět několik funkcí. Rovnoměrně odtahuje vyčištěnou vodu z čistírny, což má za následek minimální ovlivnění například toku. Vytváří akumulační prostor pro vyrovnání nerovnoměrností v nátoku během dne a pak má ještě jednu významnou funkci. Pulzací pohybuje s hladinou v dosazovací nádrži a vrací tak vyflotované vločky z hladiny zpět do čistícího procesu. A co to pro mne jako uživatele konkrétně znamená? Pro uživatele to znamená hned několik výhod. Nic nenastavuje, protože se mu nic nemůže rozštelovat. Obvykle ani nemusí odstraňovat kal z hladiny dosazovací nádrže a i z hlediska náhradních dílů do budoucna je jejich potřeba minimalizována. Minimalizují se tak nároky na obsluhu a údržbu a hlavně zvyšuje se spolehlivost. V podstatě to znamená, že když čistírna odpadních vod jede, že i správně funguje. Vedle toho má čistírna ještě další možnosti. V případě, že se změní podmínky, pro které byla navržena, je možná její dodatečná adaptace, například vložením nosiče do aktivace. Takže shrnuto. Díky chytrému technickému řešení je tak AS Variocomp 5K velmi jednoduchá, co se konstrukce týká, a přitom má v sobě řadu funkcí přispívajících k bezproblémovému provozu, které nemají ani mnohem složitější čistírny. Akumuluje a zrovnoměrňuje vypouštění. Egalizuje a chrání tak čistírnu po stránce technologické. Má možnost dodatečné adaptace na změnu. Zajišťuje bezproblémovou distribuci vzduchu. Umožňuje díky své konstrukci a funkci instalaci jednoduchého monitorovacího zařízení s dálkovým přenosem. No a to hlavní, splňuje to, co si přeje nejvíce zákazníků. Je levná, funkční a vyžaduje minimum pozornosti, přičemž nízká cena není dosažena na úkor statiky nebo kvality nebo zvýšených provozních nákladů.
a je tak možné bez uzardění o ní prohlásit, že je to jedna z nejlevnějších a přitom nadstandardně vybavená a plně funkční domovní čistírna odpadních vod.